vedoucí. A uvidíme. Levá strana byla dobrá. Tu je to úplně jasné. No a my chceme samozřejmě od vás ty dvě slova důvit, počuť, aj v pesničke. A povím... Mě ale napadlo, já si pamätám, keď jsme sem došli, že tento priestor byl ponechaný volný na to, že budou ľudia tancovat. Já verím tomu, že se do toho bodu dostaneme, ale teraz jdeme na důvit najprv. M to the A to the B to the U to the A to the A to the A to the A. Dámy a páni, dvě slova. Důvit! Chceme počuť aj od vás. Vidíte sa, budeme vám to ukazovat. 5, 6, 5, 6, 7, a do it, what you wanna do it, just do it, music on a movie, people dance around, give up the sound, yeah, yeah. Do it, what you wanna do it, just do it, music on a movie. Ale musíme uvolniť hrdla, ešte budete mať šancu, nebojte sa toho, nehryzíme.